Dneska se jdeme podívat na podcast Sugar Danny, který má se si mnou, který se jmenuje Catnip. Každopádně vydali novou epizodu a v té se baví o takových vědomostních otázkách a opět se vrací k tématu druhé světové a Danny si na otázka, proč se to jmenuje světová, když to bylo jenom v Evropě. Nebo se dokonce dozvíme, že Brno čerpá svoji pitnou vodu z brněnské přehrady a tyhle ty skvosty. Takže se na to jdeme okamžitě podívat, abych to měl co nejrychleji za sebou. Jakože furt piju vodu, mě tady strašně. Tady je prostě fakt tvrdá voda, kam. Jako chuťově. Mm-hmm. Ty to poznáš? Protože prostě ve frýtku je fakt voda. My jsme se o tom bavili teď, vole, nedávno. No. Že tam je prostě opět top, kámo. To bych zrovna neřekla do frýtku. No, jako já jo, protože to je, že jo, u vole Beskyd a je to uhor, takže tam prostě máš. Jako ono, hodně lidí si myslí, že Ostrava takhle jsou úplně v háji kvůli tomu, že jo, doly, těžení, jednak tam už se netěží, ale hlavně, kdyby tam bylo jakože nějaké usazení, a teď myslím, jakože, že tam je smog a podobné věci, jako jednak v každém velkém městě budeš mít horší vzduch, ale pokud nejsi vyloženě v Ostravě, ale si alespoň 5 km od Ostravy, tak je to jeden z nejlepších vzduchů, co jsem v Česku dýchal a podobně to je s vodou. Takže pokud nejsi vyloženě dolní Vítky v Ostravě, tam to asi bude horší, kdekoliv okolo, ale to je krása, protože Beskydy. Tam je Kančí obora, takzvaná, a tam je kojenecká voda. Jak se jmenuje ta nádrž, ze které jakoby máte přívod vody? Nevím, let's ask Mrs. Kouřilková. Naše se jmenuje Šance. I love it. Jdeme zavolat paní Kouřilkové a zeptáme se, jak se jmenuje nádrž. Je strašně fascinuje, že ona teď jde volat svojí matce, jak se jmenuje nádrž, ze které bere Brno vodu, ale posléze, když zjišťuje Prahu, tak si to zadá na internet. A paní Kouřilková na tom bude asi vědomostma velmi podobně své dceři, což je smutné a shameful. A vzhledem k tomu, že Sugar Danny sleduje tyhle reakce, tak jsem se rozhodl tady občas hodit nějaké anglické slovíčko, aby udržel i její pozornost. Ahoj! Co děláš? Točím, já mám na tebe otázku. No. Jak se jmenuje nádrž, z které je voda v Břeclavi? Jaká nádrž? No ta, z které teče ta voda. Kančí oboře? Tam no. Není nádrž, tam jsou prameny, tam jsou vrty. My nemáme, jak třeba Brno má z brněnské přehrady, jo, že... Prosím vás, Brno bere vodu z brněnské přehrady. Ano, z té přehrady, kde tam jezdí ty vole lodičky, koupou se tam lidi, každý rok se tam pouští ohňostroje. Ano, určitě by šla pitná voda od někud, kde každý rok jsou tuny ohňostrojů. Jo, jo, jo. Vlastně... Brno má z brněnské přehrady vodu. Jo. To je penuzné. Fuj, to je hnus. A tady vidíš, jak strašně jednoduchý člověk, Denise, že když mě by řekl někdo takovouhle očividnou blbost, která by mi prostě v hlavě úplně neštemovala, tak bych si řekl, počkej, jsi si jistá? Počkej, já to najdu. A pak bych když tak zjistil, ty jsi měla fakt pravdu, je to hnus. Ne, ale on automaticky, fakt, jo, tak to je hnus, teď tomu věřím stoprocentně. A takových lidí opravdu hodně. Prostě slepě věří čemukoliv, kdo jim co řekne. Je vyloženě netužba potom zjišťovat informace, jak z toho důvodu si Denisa myslela, nebo možná furt myslí, že druhá světová není světová, protože se odehrávala jenom v Evropě, protože s náma nefajtil přece Karibik. Jo, proti Šance. Čistěnou, prostě přes tičičku. Fuj, to je hnus, to jsem, já jsem ráda, že tam nebydlí muž. Tak proto je první věc, jako kdyby si pila vodu, když si bydlela v Brně, a druhá věc, město Brno je zásobováno ze dvou zdrojů, podzemní voda z Březové nad Svitavou a povrchovou vodou z Vírské nádrže. Ale ona si to se nebude myslet, protože nedá ty 2 sekundy na to, aby si to napsala do toho telefonu, protože telefon, k čemu mi telefon, je dobrý tak na rysování, vole. V Brně tak nechutná voda, jako. To je hnus, jako čištěná voda z přehrady? Protože v Brně je nejhorší voda, co jsem kdy zažila, jako upřímně. A nevím, odkud má Praha vodu. No doufám, že ne, jako zná. No dobrý, a tady potom si najdej, odkud má Praha. Uh-huh. Pochází primárně ze dvou hlavních zdrojů. Okay. Jedna, vodárenská nádrž Švihov. No jasně, a tady to prostě řekne. Jdeme se teď podívat na tu další vědomostní otázku, a to je ohledně té druhé světové. Ne, já vlastně nevím, jestli ta holka ještě potřebuje. Baví se o Gilnárova. Jakoby já si myslím, že už se vyjádřili úplně všichni. Úplně všichni, a jakoby i já jsem se vyjádřila a podobně. Já. No, já už bych tomu asi nic jako nedodala. Jako mě jenom fakt posralo, jak ti lidi prostě fakt se nestyděli mi napsat. Já jsem na Gimplu a taky nevím, co to je. A pak týpka, kámo. Jakoby vy tady sice pochcáváte a děláte si z ní srandu, ale vedle tebe tady sedí slečna, jenž tak se divila, proč se to jmenuje světová, protože to přece bylo v Evropě, protože takový Karibik s náma přece nefajtil. Ale to je na stejné úrovni, jako nevědět, co je to pravačka hore. Za mě 100%. Protože už jenom ten název světová ti asi napovídá, že by to mohlo být jakože celosvětové. Zrovna tahle týpka, co mi napsala, že jako je na Gimplu, nevíš. Jediný rozdíl je, že podle mě Hanka prostě kecela mezi tím, co Denise je fakt tak hloupá. Já jsem jí napsala, tak se za sebe styď, protože jako jestli jsi na Gimplu a nevíš, co... No. Tak to je fakt zvláštní věc. No. A ona pěže, o, paní chytrá a tak. A pak já jsem jako dala... Is that a response jako, to say to something that everybody should know? Jako... Ona ještě řekne, že tohle je něco, co by všichni měli vědět, ty vole, ty. Já jsem začal meditovat pár dní dozadu, takže já jsem vyklidněná osoba. Neměl by taky každý vědět, že když je něco světového, tak je to celosvětové. Neměl by taky někdo vědět datumy. Ale počkej, když někdo jiný něco neví, je hlupák největšího kalibru, a když ti něco nevíš, tak špatně tě pochopili. Oni tě špatně pochopili jenom. Takže víš co, já jsem možná nevěděla, že ta válka jakoby byla
jako mimo Evropu? Nebo víš, co je na gobe? Světva. Okay, protože ne, ale jakože já jsem viděla tolik lidí tohle porovnávat, zrovna tady s tímto. No a co jako říkáš? Naprosto v pohodě bych to porovnal. No, třeba já jsem říkala, že to nevědět, co to je, je horší. No, jakoby je. Ale ti lidi to porovnávají. Jakoby upřímně nemůžeš vědět, co to je vztyčená pravice, když bys věděl, co to je ta druhá světová, protože to prostě tak úzce spjaté. Pokud fakt nevíš jenom, že se to tak jmenovalo a že to bylo někdy ve 20. století a víš trošku více informací, tak určitě víš, co je vztyčená pravice. Takže pokud teda Hanka nelhala, tak neví absolutně nic o tom tématu. Denisa taky ne, protože datum nevěděla, nevěděla, že to bylo celosvětové, takže to jsou dvě ženské, co absolutně nevěděli nic o tom tématu. To se 100% dá porovnávat. Porovnávali jako na poslední na stejné úrovni. Well, that's crazy. Well, that's crazy. To byla moje první reakce, já jsem byla jako, že i ta Denisa byla lepší, kámo. I prostě... Kámo, já jsem někdy viděla totiž nějaký mím, kde jsem já a Hanka Gelderová. Ano, to jsem viděla taky. Jo, a já jsem byla jako, kdy byla válka? Přitom já jsem věděla, kdy ta válka byla. Víš, mě... Tadáš řekl 38 až 42, něco takového řekl. Ty jsi ho nepravila. Bylo to 1.9.39, začalo to Fall Weiss, což byl útočný plán na Polsko a byla tam ta zamínka, ta rádiová věž. A skončilo to květen 45, myslím, 8. května, dobře. A to základní znalost tohle. Nemusíš znát měsíc, to by fakt stačilo ty roky. 39, 45, nemusíš ani znát všechny ty Fall Weiss, Far Barbarossa a tyhle věci. Nepotřebuješ, stačí ti 2 roky znát, abys nevypadla jako úplná lopata. Je úplně jakože, toto je jak dlouho, rok staré, rok a půl stará věc, ale já jsem řekla jednu... No a to bylo, že proti tomu říká světová válka, když se netýkala celého světa. Which is a dumb thing to say. Najednou. Ne, a to je fascinující. Ale. Jakže ona věděla ty datumy, sice neřekla. A to nebyla celosvětová, počkej, takže osa zla. Tokio, Berlín, Řím, potom spojenci, to... Oni všichni byli v Evropě. Ty vole, Tokio se jakože dočasně přistěhovalo do Evropy právě kvůli tomu, aby to nebylo světové, ale bylo to jenom lokální. Tady až Kubinka nevěděl, kdy začala a skončila. A pak mě všichni připisují. A to je zase. On to nevěděl, já to věděla, já jsem to samozřejmě věděl. On to nevěděl. Ona se fachovala k malé dítě, vole. On to nevěděl, já jo. Přijďte. To bylo to, že já nevím, kdy začala a skončila, což já vím. Já vím, že nás osvobozoval. Já vím o druhé světové válce docela. Tak to řekni. Dost věcí, akorát prostě jsem měla blbou myšlenku, bo jsme na tom videu byli, že ke čemu světí. Je. Protože jsem neměl nic jiné. Okay. Ještě jsem v životě neviděl člověka, co by dal Karla a byl by ty vole jakože hloupý. Můžeš z toho být divný, když dáš vole moc Karlíta, OK. Můžeš být vole přetěkaný, že myslíš na milion věcí, OK. Ale hloupý ne. Kdybyste tam zapálili si, OK. To bych pochopil, že jste hloupý. Ale tohle tomu nesedí teda. My jsme neměli nic lepšího na práci, než abychom si dávali čaj před točením. That's crazy. Jakoby většina starých epizod kontroverzní jsou točené, když jsme tam během toho šňupali. So that tells you a lot. A jo, já si to pamatuju, jak úplně se začínali a teď jsem mi někdo posílal, že tu Huda paletku, jak na ní byly ty čaje. A já byla jako, well. Yeah. Každopádně to je, kamo... Jako, ale to si váj. Já jsem teda za dekriminalizaci všeho, protože si myslím, že by to skončilo mnoho lépe, než to končí teď. Každopádně, když užíváš tyto věci před natáčením, jenom protože se nudíš. A ne někde na party jednou týdně, ale každý den před natáčením nebo každý den s kamarády, protože se zrovna nudíte. To si smažká v háji člověk, ty vole. To je ten sugardaddy fenomén, že já cokoliv řeknu, tak je to katastrofa. Ano. Jakože... No protože to fakt je katastrofa, vole. Ano. Kapiš, já jsem ani neřekla, že nevím, kdy ta válka byla, to řekl on, ale bylo to vždycky připisováno mně. A ty jsi ho neopravila. Proto, víš? Ne, že já jsem ta blbá, whatever, ale on tam sedí vedle mě a řekl ještě něco horšího než já, jakoby. On nevěděl, kdy to reálně bylo. Jakoby podle mě 100x horší je vědět, co něco bylo, než kdy něco bylo. Druhá světová měla takové dopady na celý svět ještě potom. Že ono jedno, kdy to bylo, jakože nepamatuješ si roky, ok, whatever. Ale když si vezmeš čistě ten fakt, že přímo či nepřímo jsme byli tím ovlivněni, že tady potom byl komunismus. Protože kdo nás osvobodil a potom si ti lidi říkali, oni nás přece osvobodili, oni nemůžou být ti špatní, budeme je volit. Bum, bylo to tady 30 let puče, hotovo. Podle mě je důležité vědět, co to bylo, než že to bylo 39 až 45, jako ten víš, letopočet, když nevíš, tak se fakt hloupí. Ale to mnoho lepší nevědět letopočet, než nevědět co. Hanka Gelnerová doslova se dopustila trestného činu a snažila se to omluvit tím, že nevěděla, co to je, přičemž to se... Počkej, já nevím, proč na ten machuje tím trestným činem. Ty jste přiznal, že jste dávali čáry máry před každou epizodu, každý den, ty vole. Předpokládám, že jste si to doma nevyráběli, i kdyby to už je trestný čin, ale museli jste to koupit, což je trestný čin. Potom, jestli se u sebe měli množství větší než malé, to je trestný čin. Když byste měli malé množství, tak je to jenom přestupek. Nevím, proč tady říkáš, že to je trestný čin, vole. Podle mě jich taky pár udělala. Ty prostě učíš na základce, vole, já jsem chodila na víceletý gympl, potom na gympl to probíráš vlastně celý rok pomalu. Tak tam ona, ty vole, ona teď říká, že to probírala, ty vole, celý rok na gymplu, pičo, ty jsi neviděla, co to je, vole. Většina škol jde buď na výlet do Terezína nebo Osvětimi, prostě, a jestli jakoby si nedávala ve škole pozor, tak to je snad něco, co ti doma řeknou. Já nevím, jak si to představuji, že když do té Osvětimi přijede, vole, tak jako co, že tam dojdeš a ten tour guide ti tam řekne, tak tady je spalovna, tady je tohle, pojďme si všichni
Jídlova, dať vám to ukážu, tak to nefunguje. Jako ano, já souhlasím s tím, že je neskutečně hloupá, podle mě kecá, ale vole, nevím, jak trip do Osvinčimi ti to nějak osvětlí. Jako rodiče, ne? A týpka prostě jako, já jsem nevěděla, co ty. A jako, OK, prostě už dostala dost bídy, ale proč ty přirovnáváš ke mně? Já jsem řekla jednu blbou větu, že proč se to jmenuje světová, když nebyla v celém světě. A pak si řekla, že jsme přece nefajtili s Karbikem. Se dopustí trestného činu, ale je to to stejné, jakoby. Víš, to říkal zákon? Nevědomost neomlouvá. Normál. A já jsem vás tam potkala, my jsme prostě šli na hajzlu, aby se tam šli šňupat, kámo. A teď já tam úplně stála a teď prostě ten šebám tam vole úplně. Dáš taky ne? A já opět jako, já jsem se to neřekla, bro, já neftuju prostě jakoby delší dobu už. Ale úplně, on mi prostě nabízel ještě svého. Kámo Štěpán byl normálně pro mě ještě vole víc detrimental než Tadeáš, podle mě. Fakt. Jo, protože vím si, jako Štěpán ze mě vysál mnohem, nebo jakoby ne mnohem víc peněz, ale Jednak, stále jsem ukázala ty faktury z tohohle roku, začátku. Kdo z vás si to pamatuje, tak Denisa ukazovala faktury. Listopad, ty vole, tamhle někde, srpen. Řekla, že to byly ty první, co našla. Jakoby podle mě najdeš spíše ty novější faktury než ty starší. První věc, druhá věc, no, nebudeme se k tomu vracet k tomu účetnictví, že ho má super na nové den, jako dostala účetnictví na kusu papírku, tak nebudeme hodnotit, že jo. Štěpán byl pro tebe ještě horší než Tadeáš. Neřekla Simona náhodou teď, že on vzal Karla z tvého, takže z toho asi neměla úplně málo. A oni to měli od tebe. To asi ty jsi byla ten špatný vzor v té skupině, pokud oni to měli od tebe, nemyslíš si? Zároveň Simona teď řekla, že on to měl od tebe, což je distribuce, což je trestné. Takže jak tady před chvilkou říkala něco ohledně toho trestného, tak to je trestné, Deniso. Víš, jestli jsi mu to dala. Tadeáš, jakoby chápeš, jakože Tadeáš vysával peníze, na které měl v podstatě nárok. Víš, jakoby proč ten náš podcast byl společný. Jo. To, že ten úspěch byl jakoby, jakože já. Ty vole, kámo, takže on nevysával peníze. On čerpal peníze, na které měl nárok, sama si to přiznala, ty vole. Ona se tady strašně snaží, ona to dělá vždycky, že se snaží udělat z každého toho nejhoršího člověka a ona je chudáček, victim a všichni můžou za její neúspěch, její selhání a její špatné stavy, všichni ostatní můžou za to, ona ne. A i teď v půlce věty došlo, že vlastně řekla úplnou p***vinu a nemá jak ze sebe udělat oběť, tak se to snaží promyslet a říct to jinak, čumte se. Společný. Jo. To, že ten úspěch byl jakoby, jakože já, that's so controversial, ale jakože víš, někdo je furt jako, ne, on tam nosil to drama, on tam nosil tady to. Ano. Ale jako kdyby si teda až Kubinka sedl sám na YouTube a klesal tam nějaké drama, tak to nikoho zajímat nebude. Ano, samozřejmě. Na začátku díky tobě tam byl ten hype a zajímali se o to tví fanoušci, takže se tam přinesla fanbase. No ale posléze, kdyby ty si odešla a zůstal by jenom Tadeáš a jmenoval by se to stále kontroverzní, tak to možná nemá 100k na epizodě, furt to má ale plně třeba 50k, furt to má možná 15-2 tisíce lidí na Hero, furt se z toho živí klidně dva lidi. Takže ano, ty jsi byla důležitá na začátek, protože ty už si byla známá influencerka. Ale pak jsem byl opět hovnu v podstatě. Když vezmu náplň toho podcastu teda, že ta náplň šla Tadeášovi, protože to on vymyslel ještě, že jo. Jako teď. Že víš co, jako ten důvod, proč lidi sledovali, bylo, protože já jsem měla to jméno a ty lidi. Mm. On měl nějaký pofiderní fake. Na začátku. Z Lighthouse, prostě chápeš. Mm. Ale ten aspoň vysával lover, na který jakoby měl nárok. Ale prostě Štěpán. Počkej, tak když na to měl nárok, tak je nevysával. To je pouze čerpal. Já vůbec nevím, jako proč mi napadlo se k tomu teďka jako vrátit, ale to je úplně já asi jenom ne, to, že úplně ten díl měl jako, být úplně o něčem jiném. Jo, jako já jenom asi reflektuju prostě na vole svoje předchozí chování. A to je úplně, že on byl. Kam ty reflektuješ? Pro mě úplně detrimental v tom, že jakoby on se tvářil jako kamarád, jako to, že mi chce se vším jako pomoct, to je hrozné, ale to je úplně, že kámo, jaký dopad na tebe mají prostě lidi, kterýma se vle obklopuje. Vidíš, zase ze sebe dělá chudinku. Ona to dělá pokaždé, co má možnost, tak prostě ze sebe udělá chudinku. Lidi, se kterými už se nebavím, tak to na mě měli nejhorší dopad, největší krize, největší hyeny. Ona to dělá pokaždé. Já se divím, že pořád má faninky. Vy sledujete člověka, který se neustále lituje a všichni ostatní můžou za to, jak se cítí a co se jí děje v životě. Ne, ona samotná. Vole, jak to můžete sledovat? Víš, že prostě, já nevím, já jsem vole, když se stala taková s tím Tadeášem, tak jsem stala impression, bylo jakože, no je to slovo, ale jakože ty prostě je úplně ovlivnitelná, jo, myslím, jo. Že chci říct. Tak jako by that's also a part of my mental disorder. Ale jakože hrozně jakoby ten člověk, kdokoliv, jakoby tě úplně natchne, víš, jakože ty si tady na to strašně jednoduchá mi přijde, jakoby upřímně já. Není jednoduchá jenom na tohle, vole. Kauza s tím Tadeášem, tak všichni byli jako, no ty to svádíš na něj, jasně, že. Hej, proč to řeší ty vole 4 měsíce nebo jak dlouho potom, co se to stalo? Tenhle ten podcast má 20k za 4 dny na jejich Hero, které mimochodem je bývalé Hero kontroverzních, takže tam je hodně lidí ještě z té éry kontroverzní, 600 lidí. Takže já si tuším, proč řeší toho Tadeáše, protože to je to nejzajímavější, co může vytáhnout. Že svádíš na něj, protože všichni si mysleli, že jsem. Protože he said so, ale teď po těch měsících všichni. A jako taky fascinující je, že ty na něho svádíš a říkáš, že takový, jenže ono to je součástí jeho poruchy. On má nějakou tu hysteriánskou, nebo jak se to jmenuje. Součástí jeho poruchy je, že je manipulátor, drama queen, potřebuje dělat furt nějaké hroty, to je součástí té poruchy. Takže když se jedná o Denisu, nesmíme jí judgeovat, slovíčko pro Denisu, aby vydržel u tohle videa, soudit, protože to je její porucha, ona za to nemůže. Ale když se jedná o Tadeáše, tak p***o jí padného poruchy, protože ten
prd za to může sám, on se tak chová, protože takový je. Ale Denis, on přece má poruchu, to mě nezajímá, on takový je. Dobře, tak stejným metrem půjdem na tebe. Ty se chováš, protože taková si. Ne, já mám poruchu, ne, to já za to nemůžu. Jak můžete sledovat takhle člověka? Když vidí, že wow, já vlastně nejsem. On vlastně lže a je zlej. A jako by jasně, taky na tom nese určitě nějakou vinu. Ale prostě to je úplně přesný ukaz toho, jak to, co máš kolem sebe za lidi, tě ovlivní. Protože já kolem sebe nemít tyhle ty lidi, tak já nikdy nezačnu dělat. Protože by mě jakoby, chápeš, jako někdy možná. Já nikdy nezačnu dělat d***y, mezi tím Denise od 15, co dává skéro. Mhm, to dává smysl, ty krávo. Na jo, až bych se dostal do nějaké jiné skupiny, kde by mě tomu představili. Ale tady až mě představili. A Štěpán mě v nich potom podporoval, proto jsem je tak moc dělala. Teď mě v nich... Jo, a je to zase tady, ona brala kvůli tomu, že ji podporovali kamarádi v tom, no jo. Tak nikdo nepodporuje a taky proto nefuju. Protože pro... A vezla mě potom do toho Brna, že jo? Tak už v tu chvíli jsem si říkal, ty p***o. Tak takhle ve třech vole někde na bytě, kámo, je typku učit. To si fakt zabil, kámo. A jakmile mi někdo řekl, no, Denisa se stěhuje do Prahy. Já jsem přímo věděla, co se stane tvému mozečku, ale vlastně jsem vůbec nevěděla, protože ty jsi jakoby víc mentally ill než já. Takže já se ani nedokážu představit. No hlavně víš, nejhorší, že ještě jako... V dnešní době je každý mentally ill, tyhle. V dnešní době je každý chudáček a vlastně za nic nemůže. Každý máme něco. Naučte se s tím žít a nedávejte vinu na ostatní, vole. Já mám taky pár věcí, vole. Sociopat, blbostí, vole. Ale naučil jsem se s tím žít, není to ničí chyba. Já s tím žiju, vole, funguji jako člověk. Ale vy, já jsem chudáček, já mám tuhle tu nemoc. Dobrý. Jakoby s tím, jako mám vole poruchu osobnosti, tak já k tomu mám ještě jako předpoklady. Dostat se do substances prostě a jako... No jo, ona k tomu má předpoklady, takže zase za to nemůže, vole, že jsme první ligu. Ty vole, pardon. O, když ti dělají diagnozu... No co to ještě máš? Jakože žádnou jako skupinu influencerů, vždycky to byl prostě jeden nějaký. A tebe podle mě na tom stáhlo v podstatě úplně to samé, co mě, podle mě. Že ne, kámo, najednou já jsem prostě, víš co? Jo, všichni to máme stejně, my jsme prostě tady, víš to, máš ten sense of belonging. Prostě jo, všichni máme stejnou práci, ti lidi venku, ti na nás... Ale my to chápeme, my se chápeme mezi sebou, mm-hmm. Víme, jak to je. A my si dáme spolu, víš, jakože tohle. A to je prostě jenom jakože návyk tady naší skupiny, vole. Ale jakmile ty, zrovna ty podle mě, máš ten pod, jako tu potřebu toho někam patřit, jakože máš i větší, tím, že máš jako BPD. Jo, ale. Jože Maria furt vole tady. Ty máš tohle tu paroho, ty máš tohle tu paroho. Dneska jsme si ukázali teda to, jak má Denisa neskutečně omezené vědomosti, ale její matka taky ty vole asi do ní to má. Ale ona za to nemůže, protože si něco vymyslí, nemůže za to vole. A ona věděla ty data, věděla všechno. Takže ona za nic nemůže vole, nej, to je její vina, vole. Kdo z vás si bude držet accountable? Zase slovíčko, aby dneska udržela, nebo jí zodpovědnou za cokoliv, tak jste d***ci, vole, protože má poruchu a nemůže za to, kupte si hadry www.tr.tv, první odkaz popisku, tyhle mikiny, všechno možná, podívejte se tam. Já jdu meditovat, mějte se nádherně, užívejte si život a doufám, že budete mít krásný večer a mějte se krásně, ahoj.